Karanténa, den už ani nevím kolikátej. Ale vím, že to bude ještě dlouho. Si počítat potom na měsíce, ne? No. Dobře, karanténa, duben. Jo. Tati, tati, duben. První měsíc. Já odpošel nějaký klacek. Tady už se vyrábí smyčka na dítě. Fuprátka. Kde pak je nějaký klacík? Tak si usekni kus toho, ty větve. Jak je to zamotat tátu? Až nápady pár. Zamotat, skočí. Do vody podraz od nohy. Zamotat. Když a to píš, a píš. Tak. To vypadá dost zvláštně, jak stojí za tím sloupem a dělá tam. Ty gumové věci dolů. Jenom ručičkama. Rukama, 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 nohy nepoužívej. Hlavu dolů. Ježiši. Dobrý. Bych chtěl něco, tyjo, co to netlačí. Ukáž, zkus, teď. Nohy nahoru, nohy nahoru, samíku. Já o této pálí. Kačák! Ano.
není tam nikdo. Do vody, v klidu, já tě držím. Do vody, skoč do vody. Nohy zvedni. Zvedni nohy nahoru. Nohy nahoru. Nohy nahoru, takhle. Jo, takhle bude slovo. Vidí se. Já mají. Tak tě držím. Já ti takhle jak. Jak pojďte. Samíku. No, ono to nebude fungovat. No, takhle nohy, nohy nahoru. Rukama dopředu, otočit, tlesknout, jak to bylo, tlesknout, otočit, no zkoušej to, uboj se, tady se neutopíš, Sisi. Zahoď ten kruh, Slalu. Tady, Samíku, ty si s ločkama nehraj, pojď. Lesknout, otočit. Tam plavem, tam plavem. Lesknout, otočit. Od sebe, takhle, takhle. Ještě. No, dobrý. Zavři tu pusu. A plaveme do kolečka, jo? Chceš pauzu? Jo, tátu, bolí nožičky. Napálej. To je dobrý takhle. Takhle se neutopíš. Chceš klást provázek? Se do něho zamotáš. Tak pojď, plavej. Tak natáhnem tady šňůru. Tlesknout. Nepij tu vodu, Samíku, zavři pusu. Tlesknout, otočit, mávnout. Samíku? Tlesknout, otočit, mávnout. Tlesknout, otočit, mávnout. Sem ne. Bych chtěl tady natáhnout šňůru. Že by mohl tam a sem. Tak pojď, plaveme dál. No tak. Samíku, pojď, plavej. To nějak zaseklo. Plavej, plavej. Tlesknout. Pust se, tlesknout. Pomalu. Pomalu. Tlesknout. Otočit, mávnout. Tlesknout, otočit, mávnout. A mutíš, no. A pořádně to ruce dopředu natáhnu. Dopředu. Dopředu. A omítej po zádu. Ještě vidět. Samíku, no takhle, ale dopředu, takhle. Hlavu máš takhle, takhle, otočit, otočit, mávnout. Ne, zamávnout. Zamávat. Samíku. Tlesknout, otočit, mávnout. Tlesknout, otočit, mávnout. Tlesknout, otočit, mávnout. Samíku před sebe. Tlesknout, otočit, mávnout. Ten provázek je k ničemu. Samíku, a ukážeš babičkám, jak umíš skákat bez rukávků? Tak si sundej ten provázek. Tady já myslela ze zhora, víš, jak jsi skákal včera. Dívaj.
Tak šup, vylez nahoru a skoč. Jako včera, ukaž to. Tak, sundej si provázek. A hop, ukaž babičkám, jak to umíš. Tak jim pošlem video. Ne, o tam tak. Tady. Ukaž, pojď mi ten provázek, ať tě nerozptiluje. Děkuju, pojď mi ho, prosím. A pojď tady, hele, tady jako včera, pojď ven. Tak a skoč dolů, skoč, hop. Ukaž, jak to umíš. Kde je ten provázek? Dobrý. Hezky, pěkně. Co má? Táta má prut. Hele, nechytil. Kamerovičku chytil. Jo, dobrý. Tak, oblíknout. Nosi to na sebe. Ježiš. Já chytil ruku a druhou ruku. Pust to. Tady to pust. Dobrý. Takhle. Ježiši Maria. Vůbec nefunguje. No, pust. Jdeme plavat, Samíku. Lesknout, otočit. Co je? Jak ty to nechceš? Hele. A co s tím teda? Jdeme mluvit rybu. A tak, takže se v karanténě, nevím v kolikátým dní, ani nenudíme. Přesně, vůbec ne. A ani malinko se nenudí. Ne. Pojď máme to. Samíku, ale jak se plave? Tlesknout, otočit, mávnou. Samíku, chytej. Ježiši. Já chytil rybu. Takhle se plavuje. Co to vymyslel teda? No, ty. To, co má Andrej v ruce, tak je kus zlomený tady týhle velký palmy. A my ji nezlomili. My ji nezlomili. Vítr ji zlomil. Utekla ryba. Mám rybu. Co to prasklo?
Nic, povedno. Jak to pustil, tak to švihlo. Bylo ten placek. Chceš brýle? Budeš plavat pod vodou? Rybář. To je co, ryby se mi lezou na ty. Tak co, doskočíš tam? Jo? Ne. Ne? Tak se rozhodí. Nasaď brýle a plav pod vodou, jako včera. Takže já tě nasadím. Ježiši. I tak to dáno. I dáno. A skočíš zase zpátky k tátovi? Ano. Táta tě tam bude chytat? Ne, tam odsaď ne, musíš ze zhora. Chytneš provázek? Schneš, jo? Ve stínu. Pod fíky. No, dokončuji video, nebo mi to zvuku nepůjde nahrát. Chci počkat, až doplavu na kraj. Nebo chytej. Dobrý, je tady. Že pa, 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 pa.